Dámy a pánové, naším dnešním tématem je jeden z procesních subjektů detailně, a to konkrétně soud a ještě konkrétněji soudce. Naše dnešní setkání je věnováno zakotvení postavení soudce v našem právním systému a řekneme si, kdo další jsou všem na té činnosti soudu, mám tím na mysli, kteří další zaměstnanci soudu a jiné soudní osoby, kteří se podílejí na rozhodování soudu. Tak s těmi dalšími osobami počítá jedna norma, kterou vždycky spolu s občanským soudním řádem musím mít na paměti. A to je ta nenápadná vyhláška číslo 37 z roku 92, jednací řád. Vyhláška, kterou se vydává jednací řád pro okresní, krajské a vrchní soudy. Tam naleznete spoustu detailních informací, takového skoro technického typu, ale dávám to přesnější představu o tom, jak ta instituce dovnitř funguje. No a tam hned na začátku, v tom paragrafu 4, se dozvíte, že těmi dalšími osobami jsou justiční čekatelé, vyšší soudní úředníci, jejichž postavení, existenci a postavení upravuje zvláštní zákon z roku 2008, asistenti soudců, paragraf 36a zákona o soudech a soudcích. A tady vidíte zase to označení A, že to je vložené ustanovení. Že tam dokonce nebyly ani od počátku toho zákona, s nimi nebylo počítáno. No a pak, že ten aparát soudu tvoří soudní tajemníci, vedoucí soudních kanceláří a taky, že u soudu pochopitelně působí soudní vykonavatelé, poněvadž na výkonu rozhodnutí se u nás podílejí jak exekutoři, tak soudy. Pořád máme tu agendu rozdělenou. Zde máte souhrn informací o normách, které je zapotřebí v souvislosti s postavením soudce mít na paměti. Je to pochopitelně ústava, ta upravuje základní pilíře ústavního rámce postavení soudců u nás, tedy pilíře, které jsou pod ochranou ústavního soudnictví. Je to pochopitelně nezávislost a nestrannost a základní záruky tohoto kýženého cíle, tedy nezávislého a nestranného postavení soudce. K nim patří neodvolatelnost, žádoucí délka mandátu, vázano zákonem a mnohé další, které ovšem už nejsou vyjádřeny v ústavě. Základní normou pro postavení soudce na úrovni běžného zákonodárství je pak zákon číslo 6 z roku 2002 o soudech a soudcích. V tomto období, v tom roce 2002, byl přijat komplex norem, kterými byla provedena patrně největší reforma, tak se dá nazvat každá změna, ale mám tím na mysli nějaká zásadní jako systémová změna postavení soudce u nás. Já o tom ještě budu mluvit, o některých těch záměrech a o jejich osudech. Po zákonu o soudech a soudcích, to má číslo 6, následoval zákon číslo 7, který upravuje zvláštní proceduru, v níž se rozhoduje o soudcích, buď to o jejich kárném provinění, anebo o jejich způsobilosti vykonávat soudcovskou funkci. O zákonu 121 o postavení vyšších soudních úřednících již byla řeč, proč o něm budu mluvit v souvislosti s postavením soudce. No, protože za určitých okolností se i vyšší soudní úředník může stát soudcem. Pak je to ten zmíněný jednací řád,
A potom zase nenápadná vyhláška, která vás bude zajímat ve chvíli, kdy úspěšně budete odcházet z Karolína s diplomem magistra Univerzity Karlovy v oboru právo a vaše rozhodnutí stát se soudcem bude nezvratné a budete hledat informace o tom, co vás čeká. Tak tu odpověď dostanete v této vyhlášce, pokud nebude v mezičase nahrazena jinou. Je to vyhláška o výběru, přijímání a odborné přípravě justičních čekatelů. Tak, když je řeč o soudci, tak pochopitelně musíme připomenout, jak náš právní řád zakotvuje přístup k této profesi, jak funkce soudce vzniká. Tak, příslušné ustanovení zákona o soudech a soudcích, na které ten obrázek odkazuje, upravuje základní předpoklady. Těmi jsou státní občanství, svéprávnost, bezúhonnost, která je tam též specifikována, protože víte asi, jak náš právní řád zachází s bezúhonností. Buď přímo říká, kdo se rozumí bezúhonným, anebo je řečeno jenom bezúhonný, bez dalšího, a pak se to vykládá s ohledem na to, o jaký post se ucházím. Předpokladem pro funkci soudce jsou pochopitelně morální vlastnosti, které zaručují řádný výkon té funkce a pochopitelně i odborná kvalifikace. A ta se testuje po ukončení studia ještě justiční zkouškou. Ona vyhláška o výběru justičních čekatelů upravuje pravidla pro to, kdo vás bude zkoušet, z čeho vás bude zkoušet a jestli to bude písemné, ústní, to se tam dozvíte, bude to obojí. Budete vyhotovovat rozhodnutí, jak trestní, tak civilní, tak ve správním soudnictví a samozřejmě budete testováni i znalostně. Nejen z těch právnických, praktických dovedností. Náš český soudce je jmenován na tu nejzazší možnou délku trvání mandátu, to znamená, že jeho funkce zaniká posledním dnem kalendářního roku, v němž soudce dovrší 70. rok svého věku. Je to v evropském měřítku jedna z nejdelších délek mandátu. Když si vezmete, o jaké délce nebo stanovení důchodového věku se obecně uvažuje, tak tato délka mandátu ji samozřejmě významně převyšuje, že to osciluje někde kolem 63, 65 let. Náš systém soudcovského postavení je systém kariérních soudců. To znamená, předpokládá se v rámci té profese, jakými kroky, po jakých letech můžu dosáhnout kariérního postupu. Principiálně ten systém není vybudován jako systém meritokratický. Meritokratický je takový systém, ve smyslu zásluha. Není to systém, který by promítal vaše kvality, schopnosti, které jste prokázali v jiné profesi a to, že by vám zaručovalo otevřený přístup k pozici soudce. To je například systém, který má tradičně Velká Británie. Soudcem se stává ten, a tedy ten systém je postaven na tom, že soudcovská pozice je vrcholem právnické kariéry, nikoliv jejím začátkem. To je rozdíl mezi těmito dvěma systémy. Tak teprve, když prokážete svoje kvality v jiné právnické profesi, jste vítáni v profesi soudcovské. Naši soudci jsou jmenováni prezidentem. Hledá se tedy z těch všech
možností, které jsou v rámci exekutivy, a teď si uvědomte, o co jde. Tady jde o ten křehký systém vzájemných brzd, protivah. Hledá se někdo, vůči komu současně soudce nebude v nežádoucím vztahu odpovědnosti. Jsou pochopitelně modely jiné, v monarchích monarchové tradičně nebo nejvyšší soudcovské rady vybírají. Málo kde, už jsme o tom mluvili, málo kde se soudci volí na kontinentě. Když si vzpomínáte, mluvili jsme o tom, že v Evropě je jediná země, kde se soudci volí, a že to je Švýcarsko. Tam se soudci těch nejnižších článků soudní soustavy ustanovují do funkce volbou. Postavení soudce upravuje některé záruky proti, které by mohly být považovány proti jednání, které by mohlo být považováno za ohrožení nezávislosti a nestrannosti, za což je tradičně považováno překládání. Prostě to libovolné šibování se soudcem, který když není pohodlný někde, tak ho přeložíme někam, odstraníme ho z nějakých jako sfér vlivu. Tak proti tomu jsou naši soudci velmi významně chráněni. Soudce je v okamžiku, kdy skládá slib do rukou prezidenta, tak je přidělen k soudu okresnímu. Se předpokládá, jen zcela výjimečně může být rovnou přidělen k vyššímu článku soudní soustavy, tak je přidělen k určitému soudu. A s tím pochopitelně vyjadřuje i složením slibu souhlas. Kdyby to odmítl, nemůže být jmenován. A teď co to sebou přináší? Ale vy jistě dobře víte, že soudce se posouvá během té kariéry na odvolací instanci, eventuálně i na nejvyšší soud. Tak to je ovšem přidělení k jinému soudu se souhlasem soudce. A ještě je to limitováno. Může to být maximálně na 3 roky. Pak ten kariérní postup, to přeložení na jiný soud se děje zásadně se souhlasem soudce. Proti jeho souhlasu se to dít nesmí. Nalezneme, jak už dobře víte, tak v podstatě u všeho v právu naleznete výjimku, a ta je i tady. Zcela výjimečně může být soudce přeložen k jinému soudu na dočasnou dobu, a to tehdy, když je například zřízen nový soud a tam by nebyli soudci, oni tam pochopitelně podle pravidel příslušnosti začnou okamžitě napadat žaloby a je potřeba zajistit fungování toho soudu. Takže když to vyžaduje nezbytně fungování soudnictví a nový soud můžete zřídit jedině změnou zákona, tak do určité doby po účinnosti té zákona je možno přidělit tam ty soudce i bez jejich souhlasu. Tady je prosím jenom rekapitulována ta problematika přidělení a přeložení. Zákon obsahuje, pokud jde o to překládání, tak obsahuje pravidla, která odrážejí právě tu skutečnost, že náš systém je systém kariérních soudců. To znamená, že v těchto ustanoveních si v zákoně přečtete, po jakých minimálních letech můžete předpokládat kariérní postup na soud vyššího stupně. Si to tam vidíte, je to 8, 10 let, takovéhle délky se předpokládají jako minimální doby pro ten váš kariérní postup. Samozřejmě ne každý soudce touží potom využívat služeb Českých drah nebo jiných dopravců a jezdit do Brna k nejvyššímu soudu. Najdete mezi soudcovským stavem soudce, kteří jsou zcela spokojeni, jak soudce prvoinstanční. Je tam trvalé napětí mezi tím, co si ten soudce přeje, co je žádoucí, aby neustále na sobě pracoval. To je i u toho prvoinstančního soudce žádoucí.
A mezi tím, že samozřejmě justice na vyšších článcích soudní soustavy potřebuje ty zkušené praktiky a ti tam musí nějak přirozeně doputovat od těch nižších článků soudní soustavy. Naše soudní soustava nemá definitivně jasně vyřešenou otázku, jestli potřebuje nebo nepotřebuje laiky pro rozhodování. Ten angloamerický právní systém to vyřešeno má, ten pracuje s modelem porot, protože potřebuje laiky na posouzení skutku a soudce na posouzení práva. Naše právo takhle neodděluje skutkovou a právní stránku. Proto je to s přítomností laického prvku trochu složitější. Současná podoba počítá v civilním procesu s přísedícími jenom, víte kde, jenom v pracovně právních sporech u soudu první instance. Jinde nemáme senáty složené z laiků a soudců. Je to, myslím, že by asi nebylo do mě čestné, kdybych vám předstírala, že to je nějaký promyšlený koncept, že to má být jenom tady, že k tomu jsou racionální důvody, zatímco jinde, že to být nemá, rodině, právní věci nebo jiné. Ne. Myslím si, že tuhle otázku seriózně nikdo neskoumá, jaký efekt pozitivní to přináší, jaký negativní, že je to jenom taková reziduální podoba toho stavu. A dokonce, když si na webových stránkách Poslanecké sněmovny najdete tisk, který novelizuje OSŘ a zákon o soudech a soudcích, tak on má jednoduchou ideu. Všude se vyškrtá slovo přísedící. To znamená, že tahle ta poslanecká novela to chtěla šmahem vymítit i z těch pracovně právních věcí. Prostě nebudeme mít laiky. Laický element má nepochybně nějaký efekt pro rozhodování soudu, určitě to obohacuje o fenomény, na které soudce asi není úplně koncentrován při tom rozhodovacím procesu. A to je samozřejmě ta osobní lidská zkušenost, byť teď myslím ta obecná lidská zkušenost, prostě jiný pohled, pohled laika, který může být pro soudce obohacující. A má samozřejmě i svoje negativní stránky. Například trestní soudci by vám potvrdili, co je to za potíž, když se mu změní přísedící v senátu. On se to rekrutuje vzhledem k tomu, že to je poměrně časově náročné, ne moc dobře honorované, tak se to přirozeně ty zájemci rekrutují z určitého typu lidí. A když ho to přestane bavit, nebo mu uprostřed toho řízení, který trvá mnoho let, skončí mandát, no tak pro soudce to znamená neuvěřitelnou lapálie, protože musí celý dokazování zopakovat před novým senátem. Vždycky ten senát musí mít aktuální informaci o důkazním stavu. Takže když se tohle to přihodí, je to velká nepříjemnost. Teď, když má nařízené jednání, přísedící tam má dva, jeden má chřipku, druhý týden má druhý chřipku. Je to dost těžký samozřejmě i organizačně ten senát s přísedícími zmanažovat a náš právní řád si to úplně nevyjasnil, jestli je tak moc potřebujeme, že budeme tyhle ty věci, že na ně budeme rezignovat, nebo že i s tím rizikem. A k tomu mi dovolte připomenout, že u nás se ten laický prvek rodil nikoli z potřeby vnést do rozhodovací praxe nějakou lidskou zkušenost, ale spíš tam vnést odbornost. Asi vám to bude jasné, když řeknu, že jsme měli třeba za první republiky speciální báňské soudy, kde v pozici přísedících vystupovali báňští inženýři. Teda lidi daleko víc zasvěcení s tou problematikou, která se tam soudí, než je soudce. Můžete mi nabídnout, na co laik, to soudce vyřeší přece znaleckým posudkem, když něco neví odborně. Takže opravdu je otázka, jestli tam potřebuju ten obecný laický pohled nebo něco odbornějšího. Tohle je potřeba nějak jasně vydefinovat a říct si ano, potřebujeme to, je to prospěšné v těchto agendách a v těchto pohled agendách to je zbytečné. Nicméně, stav je takový, že náš jak civilní proces, tak zákon o soudech a soudcích z laiky počítá, jmenují se přísedící, pochopitelně, protože jsou to laici, tak nejsou pro jejich
kvalifikaci relevantní dosažené vzdělání, už vůbec ne v oboru právo. Měl by to být čestný, slušný člověk, který bude přínosem pro tu rozhodovací praxi soudu, a vybírají se na schůzích krajských zastupitelstvech, ty nominanti volbou. Přísedící má ale hlas při hlasování, má hlas rovný hlasu soudce. A protože senáty jsou vždycky složené z lichého počtu členů, tak typicky ten senát vypadá tak: dva přísedící, jeden soudce profesionální. To znamená, že ho můžou přehlasovat. Teoreticky se to může stát. Potvrdili by vám asi trestní soudci, kolikrát se za svou praxi setkali s tím, že vehementně ty dva přísedící přesvědčovali, ať uloží trest smrti bez ohledu na to, že ho v právním řádu nemáme. Pokud by se to stalo, protože oni mají skutečně váhu dvou hlasů a dva je jedna víc než jedna, tak pokud by nastala takováhle situace a ten soudce by je nezvládl přesvědčit o limitech zákonných toho jejich úsudku, oni pochopitelně mají nějaký právnický minimum, ve kterým se dozvědí základní parametry, ale v zásadě jsou to laici a hlasují svobodně a nemají ten vliv soudce, na ně nemá být jako takový, aby jim říkal, no to bude takhle. Ne, navíc když se podíváte do pravidel, jak hlasuje senát, tak oni hlasují před ním, teprve pak hlasuje on, protože tím se teprve získá ten efekt, že on má ten názor od laiků a tím jako má dostat informaci, kterou by sám jako složitě vytvářel si ve své hlavě. Takže mohou ho přehlasovat, a kdyby se to stalo, tak k tomu máme pochopitelně institut separátního vota. Šla by v tom spise, by byla zalepená obálka a tam by bylo napsáno: já, předseda senátu, hlasují odlišně, neboť, a teď ty argumenty. Takže ten nadřízený soud, který jediný může tu obálku o hlasování, o poradě senátu rozlepit, by viděl, co se tam událo, a viděl by to odlišné stanovisko. Asi jenom blikl obrázek upravující práva a povinnosti přísedícího. On tím na sebe, ten člověk, samozřejmě bere řadu omezení. Nemůže se chovat už nějak nepřijatelně, neslučitelně s tím svým postavením. Tak a teď něco, prosím, řekněme o justičních čekatelích. Tak chcete-li být soudcem, tak tohle je ta nejrychlejší cesta. A uvidíte, co všechno vás bude současně nutit, a abyste se jim brzo stali. Je tady to indiskrétní otázka, ale je zde prosím někdo, kdo uvažuje o téhle kariéře? Tak já jdu domů. Ne, jeden, statečný. Tak, můžu mluvit dál? Nebo... Jo. Jsem na rozpacích teda. Tak justiční čekatel je člověk, který se připravuje na profesi soudce v právním postavení, které je přímo připraveno, aby ho k tomu dostatečně vybavilo. Je tak nastaveno, teda bych měla spíše říct. Takže toho času. Zájemci musí hlídat informace krajských soudů, protože předsedové krajských soudů vyhlašují volná místa justičních čekatelů, výběrové řízení. A tam se přihlásí uchazeči, kteří jsou absolventi právnické fakulty. Čím úspěšnější, tím samozřejmě zvyšují svoji šanci, protože těch míst je pochopitelně málo. Máme hodně soudců, jak víte, 3063, ale tam zapotřebí zajistit přirozenou obměnu toho stavu. Tak pokud uspějete, tak protože přípravná služba trvá 36 měsíců, tedy za 3 roky, byste měli splnit tu minimální délku praxe a současně se připravit na vykonání justiční zkoušky, tak s vámi uzavřou smlouvu na dobu určitou, na 40 měsíců. Takové omezení jsme neměli, koně tak, že se
U soudu stávalo to, co se stalo Cimrmanovi v tom dole pověstném, jak se mu tam hromadili horníci. Tam byla velká skupina 60-letých justičních čekatelů, naprosto spokojených se svojí pozicí, a kteří ani na vteřinu neuvažovali o tom, že by někdy se podrobili nějaké nepříjemné proceduře, která se jmenuje justiční zkouška, a byli připraveni tam prostě dožít v téhle pozici. Ale to není její smysl. Ona vás má vybavit prakticky, teoreticky, zkouška, a musí vás vystřelit na tu oběžnou dráhu justiční. Takže 40 měsíců, což může být výjimečně, protože jsme lidé, může nás potkat cokoliv, nejčastěji rodičovství, nemoc, cokoliv, co vás během té doby potká, znamená, že se vám zkrátí ta doba minimální praxe 36 měsíců. To znamená, že maximálně to může být prodlouženo o 20 měsíců, ale dále už ne. Ze zákona maximálně 60 měsíců, znamená maximálně 5 let tam můžete vegetovat v té pozici justičního čekatele, a pak už musíte na zkoušku. Justiční zkouška se dá opakovat jenom jednou. To znamená, že nebudete to místo neustále blokovat, aniž byste se dostatečně připravili na zkoušku, zvládli ji a soudcem se stali. Justiční zkouška je pochopitelně náročná obsahem i rozsahem. Zahrnuje ústavní právo, kromě těch základních oborů, zahrnuje základní znalost evropského práva, mezinárodního práva. A jak už jsem říkala, dostanete spis a musíte vyhotovit rozhodnutí, respektive 3 spisy. Trestní, civilní a správní. Tak ještě chci upozornit na to, co už jsem naznačila, že se může stát za určitých okolností soudcem i vyšší soudní úředník nebo asistent soudce. Vyšší soudní úředník je úředník. To je člověk, který ani nemusí mít magisterské studium, ukončené stačí bakalář a 5 let praxe, pak absolvuje 18 měsíců na justiční akademii a je vyšší soudní úředník. Takže pokud již od dětství snil o této pozici, tohle to musí podstoupit a bude úřadovat. Pokud však má magisterské studium v oboru právo a vyšším soudním úředníkem byl minimálně 5 let, může požádat o možnost složit justiční zkoušku. Čili dneska to hodně vašich kolegů starších řeší, tu nedostatek míst justičních čekatelů, řeší i tím, že se stanou z nouze vyššími soudními úředníky anebo asistenty soudců, a žádají, pokud absolvují tu minimální praxi, která je delší, než kdyby byli justičním čekatelem, aby mohli zkoušku složit. Takže i takhle jako z boku se dá toho jmenování soudcem dosáhnout. Ještě upozornění tam pro kolegu. Když se budete ucházet, pokud vás to nepřejde, to odhodlání, doufám, že ne, tak vás čeká ještě na začátku při tom přijímání na místo justičního čekatele, tak vás čeká i testování psychologické stránky vaší osobnosti. Zkoumá se pochopitelně vyzrálost té osobnosti a taky to, co je pro soudce nezbytné a co v jiných právních profesích to tak úplně nepotřebujete, a to je schopnost rozhodovat. To je vlastnost, která není nám všem dána stejně. A můžete namítnout, že se vyvíjí, možná, že ano, ale v době, kdy se ucházíte o tu pozici justičního čekatele, už tyto povahové vlastnosti bývají utvořeny. A psycholog to pozná, jestli vám dělá potíž se ráno obléknout, že nevíte, jestli modrý svetr nebo růžovej, a v případě dám teda, a jestli vám v rozhodování prostě činí potíže, tak nejste dost dobře vhodným kandidátem pro funkci soudce, kde vás nic jiného nečeká než neustálé rozhodování, a nevždy jenom mezi dobrou a špatnou, ale nejčastěji mezi špatnou a méně špatnou variantou. Tak,
Tak tady je pár poznámek, které dále budu rozvíjet v dalších poznámkách. Tak zákon konstruuje postavení soudce jako veřejnou funkci, je to výkon veřejné moci. Tomhle je to opojná pozice, ale má to pochopitelně jako všechno své přednosti a své zápory. Soudce je například omezen v tom, jaké funkce může vedle činnosti soudcovské vykonávat. Pokud je o placené funkce, najdete v tom paragrafu 74 odstavec 2 výčet toho všeho, co soudce dělat nemůže. Pochopitelně, že mu nelze omezit právo vlastnické, ale výdělečné funkce zásadně dělat nesmí, s výjimkou literárních, autorských, ale i ty musí vykonávat způsobem, které neohrožují důstojnost a důvěryhodnost soudcovskou profesi. Pochopitelně z důvodů systémových nemůže být třeba státním zástupcem současně a podobně. Prostě ty zákony navzájem vylučují propojení té pozice v jedné osobě. Jeho mzdové ohodnocení upravuje zákon o platu. Záměrně je soudce honorován nadprůměrně. Někde ten základní plat začíná na, řekněme, skoro až trojnásobku průměrné mzdy. To je záměrné, je to tím pádem máte samozřejmě jistotu seriózního příjmu, velmi nadprůměrného do 70 let věku, ale je to pochopitelně za cenu, že nemohu podnikat a tak dále vedle své činnosti. No a pochopitelně je to odraženo z toho důvodu od té nejnižší úrovně mest, aby nebyli soudci náchylní k úplatkům, aby to své postavení nevystavili v šanc kvůli nějakým jako spádům majetkovým. Pokud je odpovědnost soudců, budu mluvit o trestní odpovědnosti za škodu, za újmu a odpovědnosti kárné. Naši soudci jsou plně trestně odpovědní. Ale pokud se soudce dopustí trestného činu, pokud se soudce dopustí trestného činu při výkonu soudcovské funkce anebo v souvislosti s ním, teda při výkonu anebo v souvislosti, pak může být soudce trestně stíhán nebo vzat do vazby pouze se souhlasem prezidenta. Což má být samozřejmě pojistka proti tomu, aby to trestní stíhání nemělo nějakou podobu šikany vůči soudci za nějaké nepohodlné rozhodnutí. Pokud se dopustí trestného činu, který nemá žádnou souvislost s jeho postavením a profesí, pak může být bez omezení trestně stíhán či vzat do vazby s tím, že pochopitelně to bude oznámeno prezidentovi a bude to oznámeno předsedovi soudu. Ano? Typicky úplatkářství, jednoznačně. Zatímco nemá vůbec souvislost, je, když někoho přejedu v autě, že jo, jako soudce. A pokud to není strana, která mi leze na nervy, tak to je asi takový příklad učebnicový. Tak pokud je odpovědnost za újmu, tak už Listina základních práv a svobod, článek 36, jestli si vzpomínáte na tu přednášku před 3 týdny, tak garantuje právo na spravedlivý proces mimo jiné tím, že je nějak upravena odpovědnost za škodu způsobenou rozhodnutím, postupem soudce. Tak ten základní postoj našeho práva k odpovědnosti soudce za újmu je takový, že soudce není odpovědný tomu, koho poškodil.
že tomu poškozenému odpovídá stát. Ale stát má vůči soudci právo na takzvanou regresní náhradu. Podle platného znění toho zákona 82/98 proto stát může po soudci žádat regresní náhradu, která je limitovaná. Trojnásobek více platu, nesmí to být úplně plné výši. Že co se sleduje? Já musím současně ochránit ty poškozené potenciální a současně musím soudce dostat do takové pozice, aby se nebál v těch záležitostech riskantních rozhodnout. Takže výsledkem snahy o ten kompromis při ochraně obou zájmů je právě tohleto řešení. Uvažuje se o tom, že se ta dikce, že stát může vymáhat změní, že stát musí vymáhat na soudce, což je samozřejmě dramatický rozdíl. Kárná odpovědnost soudce je naším dalším tématem. Tak, paragraf 87 odstavec 1. Zákona o soudech a soudcích říká, že kárným proviněním soudce je zaviněné porušení povinností soudce, jakož i zaviněné chování nebo jednání, jímž soudce narušuje důstojnost soudcovské funkce nebo ohrožuje důvěru v nezávislé, nestranné, odborné a spravedlivé rozhodování soudce. Může mu být uloženo opatření důtka, snížení platu, odvolání z funkce předsedy senátu, odvolání z funkce soudce jako krajní kárné opatření. Dnem právní moci rozhodnutí, kterým bylo soudci uloženo odvolání z funkce, pak přirozeně zaniká jeho mandát. Kárné řízení se soudci probíhá podle toho zákona číslo 7/2002. A to znamená, že se koná před zvláštním senátem Nejvyššího správního soudu. To znamená, že v našem systému je kárným soudem pro všechny soudce Nejvyšší správní soud. Proč? No, protože se předpokládá, že se navzájem neznají soudci z této sféry, navíc sídlí v Brně, čili nepřijde prakticky, ti soudci by neměli přijít do kontaktu s těmi, o kterých rozhodují, aby tam nebyla nějaká příčina podjatosti, hledá se instituce, která je co nejvíc vzdálená tomu běžnému chodu, aby se nepotkávali. Navíc ty senáty jsou smíšené, nejsou tam jenom soudci, jsou tam i, mám to potěšení tam být, takže vidíte, jsou tam akademici, advokáti. Ustanovuje se ten senát vždycky na 5 let, má řadu náhradníků právě pro případ, kdyby probíhalo v řízení ohledně někoho, s kým se někdo z toho senátu zná, musel by tedy být vyloučen. Řízení začíná podáním kárné žaloby. Těch kárných žalobců je několik. Podle toho, který soudce z kterého článku soudní soustavy se toho dopustil. A speciálně jsou kárnými žalobci osoby, které určuje zákon pro případ, že se toho kárného provinění dopustí předseda soudu nebo místo předseda soudu, protože ty mají kromě soudcovských povinností standardních navíc ještě nějaké povinnosti vyplývající z toho, že jsou vedoucími funkcionáři soudu. To kárné provinění se promlčí, pokud není žaloba podána, vidíte, do 6 měsíců nejpozději, objektivně do 3 let od spáchání, to znamená do 6 měsíců, kdy se dozví kárný žalobce, a maximálně do 3 let od spáchání. To řízení je zásadně jednoinstanční, ono vlastně ani není kam od toho Nejvyššího správního soudu, kde tu odvolací instanci vlastně vytvořit, že jo, kde ji hledat. A jediná je tam možná obnova řízení. To znamená, pokud by se objevilo něco, co kdyby tady bývalo bylo v době toho původního
řízení, tak by odůvodnilo jiné rozhodnutí. Za chviličku uvidíte, že v případě soudců je, pokud je o práva a povinnosti, situace taková, že práva a povinnosti soudců jsou zakotvena přímo v zákoně. Na rozdíl třeba od advokátů, o kterých si budeme povídat při další přednášce, no přes příští, kdy advokáti na sebe ty čestné povinnosti berou sami etickým kodexem, nějakou normou, která není obecně závazná, ale pro soudce se i povinnosti, které mají jako etickou povahu, že se má chovat čestně, slušně, neprojevovat sympatie nebo antipatie nebo nějaké předsudky, tak to je přímo v zákoně. Čili porušení takovéhle i na první pohled floskule, že se má chovat slušně, je porušení zákona a tudíž kárným proviněním. Soudcovská pozice soudce omezuje i v osobním životě, velmi podstatně. S tím se u jiných profesí do té míry nesetkáte, že byly kladeny takovéhle nároky a přirozeně kladeny jsou. Mluvili jsme o tom, že postavení soudce nebo výkon té funkce, že je veřejnou funkcí, vykonává veřejnou moc. A tady najednou vidíte pracovní poměr. Zákon o soudech a soudcích říká něco o pracovním poměru, že se přiměřeně řídí tam pracovní smlouva, což je na první pohled jako neslučitelný režim. Výkon veřejné moci a pracovní poměr. Proč? Touhle logikou by měl mít pracovní poměr každý poslanec, senátor, píchačky, docházka, přestávka na oběd. A soudce to má. Hledá se tady nějaká jako zase rovnováha mezi tím, že vykonává veřejnou funkci a musí mít v té míře svobodu, a současně se hledá cesta, jak zabezpečit řádný výkon soudnictví, aby soudce byl k dispozici v úřadě, aby bylo možno zařídit tu dosažitelnost soudců, že například bude k dispozici o víkendech, večer, bude rozhodovat o vazbě, o předběžných opatřeních. A tak uvidíte, že ta ustanovení jsou taková jako nejednoznačná, protože oni pochopitelně ty dva režimy narážejí. Výkon práce v zaměstnaneckém poměru je totiž výkon závislé, takhle se tomu běžně říká, kdy respektuju pokyny nadřízeného a to je neslučitelné s pozicí soudce. Proto se říká, že se přiměřeně aplikuje ta ustanovení o pracovním poměru na postavení soudce. To znamená potud, pokud nejsou v rozporu s jeho nezávislým postavením. Není to tak, že by byla porada, tam by předseda soudu řekl, tohle rozhodneš ty takhle, rozdal by úkoly a večer by to zkontroloval. Jo, to prostě není slučitelné s tou nezávislostí soudce, který je vázán pouze zákonem a ten musí vykládat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Žádnou další činnost, jak už jsme říkali, soudce vykonávat nesmí, ale některá se přímo předpokládá, proto se zmiňuje. Například, že se bude podílet na výchově svých mladších kolegů, že bude přednášet v justiční akademii, že se bude starat o justičního čekatele. Že ono mu to samozřejmě ubere nějakou kapacitu, ten justiční čekatel tam není proto, to je u všech těch přípravných, není proto, aby jenom soudce pomáhal. On je tam proto, aby získal zkušenosti, znalosti, proto, aby soudcem sám mohl být. Tady už začínám komentovat práva a povinnosti, které zákon o soudech a soudcích výslovně pro soudce stanovuje. Tak například jen ta vázanost zákonem. To je prosím jedna ze základních záruk soudcovské nezávislosti. Jsem-li vázána zákonem, pak to znamená, že nejsem vázána ničím jiným, ale zákonem vázaná jsem. To znamená, když shledám, že ten zákon je v rozporu s ústavou, můžu jej neaplikovat,
Já vím, jak to má správně být, ale v tom zákoně je to špatně. Nemohu. Řízení musím přerušit a věc postoupit k ústavnímu soudu, k rozhodnutí, nechť přezkoumá ústavnost té normy, kterou já považuji za diskusní. Ale soulad podzákonné normy se zákonem soudce posoudit může, protože on je vázán zákonem, nikoli podzákonnými normami. Má rozhodovat bez průtahu. Ten zákaz průtahu uvidíte na všech frontách. Že jo? Listina základních práv a svobod, OSŘ, tady ho máme jako jednu ze základních povinností soudce. Má vykládat zákony podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Má rozhodovat spravedlivě a vzpomínáte si, čím jsme se minule loučili, materiální pravda, na základě zjištěných skutečností. Zjištěných skutečností. Na tomto místě se, ačkoliv je to současně taky skutková podstata trestného činu, objevuje zákaz vlivu. Nikdo nesmí tu soudcovskou rozhodovací činnost ovlivňovat. Soudce má pochopitelně povinnost mlčenlivosti. Zproštěn může být jenom předsedou soudu. Ta mlčenlivost trvá pochopitelně i po skončení mandátu. Další povinnosti, funkce musí vykonávat svědomitě, zdržet se všeho. A to je zrcadlově, vlastně, když to nedělá, je to kárné provinění. Zdržet se všeho, co by narušilo důstojnost funkce, důvěru v nezávislé, nestranné a spravedlivé rozhodování. A příklad mý výčet v tom paragrafu 80 odstavec 2. Podívejte se prosím na povinnosti, které má soudce při rozhodování, při té vlastní soudcovské činnosti. Rovnost a kontradiktornost. Vzpomínáte si na to, jako na principy rovné postavení, i když to je formální deklarace fakticky není a on ho vidí, že fakticky není, tak musí s oběma nebo se všemi těmi účastníky nakládat rovně. Kontradiktornost, dát jim stejnou možnost k uplatnění práv, nechat je vyjádřit ve stejném rozsahu. Srozumitelně a pečlivě odůvodňovat to samozřejmě, že po určité době praxe tenduje soudce k tomu, že výrok, to bude zajímat účastníky a to odůvodnění, to už pro ně není, tam se bojím odvolacího soudu, takže já si vlastně píšu s odvolacím soudem, protože je to nějaká nesrozumitelná právnická řeč, který ty lidi prostě nerozumí. Tak takovýhle rozhodnutí není přesvědčivý. Jakkoliv můžeme chápat, proč to učinil, aby se obhájil u odvolacího soudu, ale to není jeho ten první adresát. První adresát jsou ti, o kterých je rozhodováno, těm sahá na práva a povinnosti, ty tomu musí rozumět. Má mít, jak vidíte, náležitou úctu ke všem dalším osobám. Zdržet se projevu sympatií nebo negativních postojů. To samozřejmě vnímají velice citlivě všichni. On se nesmí chovat pohrdlivě k nikomu v té jednací síni ani k poslední zapisovatelce. Pokud se tak chová, je to samozřejmě neslučitelné s tím slušným chováním soudce. A pochopitelně nesmí dávat průchod nějakým emocím, aby bylo zřetelné, s kým více sympatizuje, kdo je mu příjemnější na tu komunikaci. A ne, toho se musí, má být do té míry profesionál, že i jako konfrontace s nepříjemným člověkem, který mu jako není sympatický, tak musí zvládnout na vysoké profesionální úrovni. Ten týž paragraf, ten paragraf 80, vyjadřuje i limitaci chování soudce v počínání mimo soud. Sahá se mu tady na tak citlivá práva, jako jsou práva politická. Nenajdete tam zákaz členství v politické straně.
Už jsme o tom mluvili, když jsme se bavili o principu nezávislosti a nestrannosti. To je takové jako laciné řešení, které se přímo nabízí, ale ne. Naši soudci obecných soudů nemají zákaz členství v politické straně, ale svoje politická práva, tedy eventuálně i členství v nějaké politické straně nebo hnutí, musí vykonávat způsobem, který je slučitelný s tou neutrální pozicí soudce. No a limitace má i pro chování v osobním životě. Odstavec pátý tady doporučuji vaší pozornosti. Tam byla jenom krátká poznámka o tom, kdy a jestli končí mlčenlivost soudce, a tam jste se dozvěděli, že nikoliv, že trvá i po zániku funkce. A teď bych ráda, když jsem na začátku avizovala, že trochu okomentuji původní záměry zákonů z roku 2002, které upravovaly postavení soudců, tak tím rozvedu tu první poznámku geneze. V současném zákoně je založena povinnost soudce trvale dbát o svoji odbornou úroveň, jinak řečeno vzdělávat se. A současně povinnost podílet se na výchově justičních čekatelů, ale obohacovat i o té svoje poznatky kolegy. A původní podoba zákona o soudech a soudcích byla úplně jiná. Byl to mechanismus, který jako zvyšoval nároky na vzdělávání soudců, ne na vzdělání, a na vzdělávání jako trvalý proces, který je součástí toho postavení a té kariéry, a byl to mechanismus podobný jako u lékařů. Pravidelné atestace po 5 letech, přezkušování s eventuálním důsledkem zániku funkce. Tenhle mechanismus byl navržen a tehdejší prezident Havel ho shledával protiústavním a dal návrh ústavnímu soudu na přezkoumání ústavnosti takhle koncipovaného režimu celoživotního vzdělávání soudců. Ústavní soud konstatoval, že to není slučitelné, že je to přílišný zásah do nezávislosti soudce, a tuto část zákona zrušil a uložil vládě připravit nový návrh v parametrech, které vymezil v tom svém nálezu. Takže ta podoba, kterou teď cituji, že má povinnost se vzdělávat a eventuálně vzdělávat i kolegy, je reziduum po tom původním záměru, že soudci se budou každých 5 let podrobovat nějakému pravidelnému přezkušování. Když je řeč o vzdělávání, tak už jsem tady několikrát zmínila Justiční akademii, tak vězte, že existuje jako organizace zřízená zákonem. A to je instituce, kam, když se stanete justičním čekatelem nebo právním čekatelem na státním zastupitelství, tak kde budete absolvovat tu povinnou část a eventuálně i dobrovolnou navíc, co si vyberete. A když se soudcem stanete, tak vám pravidelně bude nabízet cykly vzdělávání na nejrůznější téma. Například, když rok 2008 byl určitě přelomový, protože byly zavedeny datové schránky. Valná většina soudců pochopitelně neměla tyhle dovednosti na nějak jako extra vysoké úrovni. A můžete namítnout, že to je jedno, protože s tím stejně pracuje kancelář soudu. Není to pravda. Ono to samozřejmě vyžaduje analýzu takových jemností, když ta podání, a to skončilo už u ústavního soudu, když prostřednictvím datové schránky přijde zpráva poslaná někým jiným, než komu patří ta datová schránka. Takovýhle jemnosti, jestli mají být všechny přílohy podepsané, dokonce jeden soud formalisticky, průvodní dopis byl podepsán elektronickým dopisem a přílohy už ne, takže soud dovodil, že ty přílohy nemají ty náležitosti, takže celý to není úkon. Ústavní soud to pochopitelně vytkl. Teď máme nové stanovisko v lednu
z nejvyššího soudu k elektronické komunikaci, ale zkrátka, když má ten soudce rozhodovat, jestli například nějaká oferta byla akceptovaná druhou stranou ve lhůtě a tam byla doručována elektronicky, tak to musí rozumět, čo? Rozumět tomu, co je zaručený podpis, co není. No takže celá ta významná část justice si poctivě absolvovala ty semináře o elektronické komunikaci, aby se dozvěděli, jak nový typy dokazování, posouvá se výzkum v oblasti DNA nebo obecně v přírodních vědách a soudce to potřebuje, že tenhle ten typ znalostí taky, protože skutkově ty případy. Takže tím chci říct, že se tam nevzdělává jenom v oblasti práva, ale ve všech oblastech práva, ale má možnost ten soudce se tam najít to, co ho zrovna zajímá, to, co potřebuje, jazyky, cizí právo. Zkrátka je to fungující, zavedená instituce, která tenhle ten servis soudcům trvale poskytuje. Mluvila jsem o tom řízení ve věcech soudců v souvislosti s kárnou odpovědností. To řízení ale může probíhat ještě v jiném případě, když se má přezkoumat, jestli je soudce způsobilý k výkonu funkce a nejde tady o kárné provinění. Například, a zase myslím, že jsem vám to tady už říkala v souvislosti s tou nezávislostí a nestranností, soudce má mandát do 70 let, ale hluboko před dosažením tohoto věku onemocní nějakou duševní poruchou a chorobou, takže to má samozřejmě přímý vliv na kvalitu té soudcovské práce. Sám není ochoten rezignovat, vrší se ty chyby, tak má tady možnost stejný orgán, který by byl kárným žalobcem, iniciovat tohle zvláštní řízení, ve kterém bude se zkoumat, jestli ten zdravotní stav soudce dovoluje řádné vykonávání funkce. A nebo v těch případech, kdy se mu opakují kárná provinění, což samo o sobě, ono to může být drobnosti, ale potíže, že to příliš často, za posledních 5 let má 3 kárná provinění, je za ně potrestán. A i v tomhletom případě je tady tahleta pojistka, která dává možnost předsedovi soudu iniciovat tohle zvláštní řízení, kterým se bude zkoumat, jestli to byla nešťastná shoda okolností, nebo je to trend, který prostě nebude mít dobré řešení a je potřeba, aby soudce nadále svou funkci nemohl vykonávat. Tak, tady je zopakovaná příslušnost toho nejvyššího správního soudu, jak v případě rozhodování o kárném provinění, tak v případě rozhodování o nezpůsobilosti soudce k dalšímu výkonu. Ještě jednou v souvislosti s tím řízením, tady je schematicky průběh kárného řízení. Je to řízení u soudu, takže je to pochopitelně formalizováno, je to formální proces. Teď otevírám další otázku, jak je to s trestáním správních deliktů, typicky přestupku, kterého se pochopitelně soudce jako kdokoliv z nás může dopustit. Ten nejčastější, co se vám asi vybaví, je nějaký dopravní přestupek, porušení pravidel silničního provozu, co se bude dít. Tak podle přechodných ustanovení zákona o řízení ve věcech soudců, tam byl režim, kdy soudce si mohl vybrat, jestli chce, aby to řešil třeba obecní úřad, anebo aby to bylo řešeno v kárném řízení. Když měl pocit, že v tom kárném řízení jsou větší záruky neutrality. Teď už to tak není, soudce si nemůže vybírat, v jakém režimu ten přestupek bude vyřešen. Kdyby měl soudce pocit, že si na něj prostě zasedla policie, že na něj číhá, když on nešťastnou náhodou jede v obci 120 mezi dvěma přechody vzdálenými 70 metrů od sebe, tak už to není náhoda, má pocit čikany, má smůlu. Prostě už to nebude možno řešit v
kárném řízení, kde by přesvědčoval ty kolegy, že to je opravdu šikana, že spěchá do práce, takže musí jezdit rychle. Že to soudci spíš pochopí než policejní orgán. Tady je ještě jednou rekapitulace toho řízení o způsobilosti vykonávat funkci. Procesně probíhá stejně jako kárné řízení. Liší se ty předpoklady, kdy může začít. Když je tady pochybnost o té zdravotní kondici, nebo byl odsouzen za trestný čin, který sám o sobě ten trest nevede k zániku funkce, ale je to neslučitelné dál s důvěryhodným postavením soudce, anebo když se mu opakují ta kárná provinění. Zejména to poslední, to jsme bohužel zaznamenali, to jsou takové ty epizody, že se jako opije, trošku tam povykuje, jako samo o sobě by to byla veselá historka, kdyby se to stalo jednou, ale potíž je, že se to prostě opakuje. Samo o sobě je to banální, ale v tom opakování je naznačeno, že nadále je to problematické chování. Soudcovská funkce zaniká, kromě těch případů, jsme říkali, kde je soudce postižen v kárném řízení, tak taky někdy ex lege, už jsme o tom mluvili, ten zánik mandátu předpokládaný dovršením 70 let, taky je-li uložen určitý typ trestu, odnětí svobody, pochopitelně nepodmíněnému, nedovoluje jako na dálku, že by někde online se různě poskytoval blaho rozhodnutí. Další je pochopitelně, když přijde o občanství, o své právnost, o ty základní předpoklady. Tak a poslední poznámky se týkají režimu správy a samosprávy v oblasti soudnictví, která má pochopitelně přímý efekt na postavení soudce. Soudnictví potřebuje personálně, materiálně, organizačně a jinak mít je nějaké zázemí. To si může obstarávat buď samo, pak mluvíme o samosprávě, anebo mu to obstarává někdo jiný, v našem případě stát, proto mluvíme o státní správě. Náš model je tradičně státní správa soudů a správa je tedy vykonávána prostřednictvím ministerstva spravedlnosti a předsedů soudů. Ti mají postavení orgánů státní správy v oblasti soudnictví. Po boku mají ředitelé správy soudu jako takového provozního člověka, který se stará vyloženě o tyhle ty provozní záležitosti. Nicméně, jak tady vidíte, když jsem mluvila o tom, že ten zákon z roku 2002 je opravdu průlomový, že mění postavení soudce, tak tohle je jedna z ukázek. To volání po samosprávě ze strany soudů našlo odezvu, byť v podobě, která je určitě jimi považována za nedostatečnou. My máme prvky soudcovské samosprávy, ovšem v podobě, která se jmenuje jenom poradní orgán předsedy soudu. Ty soudcovské rady, které existují, které se vytváří volbou u jednotlivých soudů, zjednodušeně řečeno, u každého soudu, pokud není malý, je zřízena soudcovská rada. Když je malý, tak tu soudcovskou radu, to postavení tam vykonává shromáždění soudců. Soudcovská rada je tedy volena přímou volbou, soudci si za sebe vyberou členy soudcovské rady a ti pak po tu dobu, kdy mají mandát, jsou poradním orgánem předsedy. Soudcovská rada musí třeba nezbytně být účastná projednávání a schvalování rozvrhu práce. Řeší personálie, kdo přijde na ten soud na stáž, kdo může odejít na vyšší instanci, tyhle ty typy zásadních věcí, ale pořád musíme mít na paměti, že to je poradní orgán. To znamená, že teoreticky on to projedná a rozhodne jinak. To samozřejmě pořád platí, takže proto je to považován ten model samosprávy jako pořád nedotažený, naznačený prvek, ale určitě ne v podobě, kterou by si soudci úplně představovali, že budou mít dominantní vliv, že o tom budou rozhodovat, ne radit nebo vyjadřovat názor.
Takže, dámy a pánové, to byl poslední obrázek a poslední poznámka. Máte-li otázky? Nevidím, takže děkuju za pozornost a hezké odpoledne.